Krásné dopoledne. Já vás moc zdravím a moc vás tady vítám, kdo nás bude sledovat a samozřejmě nás možná někdo bude sledovat ze záznamu, tak zdravím i všechny ze záznamu. Já tady dneska nejsem sama. Nejsem tady sama za svůj projekt Maelstrom, který obvykle vám z té pozice něco vyprávím, něco říkám, někam zvu. A já tady mám dneska hosta, mám tady dneska Honzu Minaříka, se kterým se známe, protože znají naše domškolácké děti. A Honza je režisér dokumentu Svobodné děti. To si myslím, že je taky jako první moment, kdy jste o něm mohli slyšet. A zároveň připravuje nový dokument o digitálních technologiích, jak nás ovlivňují, a o tom si budeme povídat dneska. Ale pak je to taky má prostě přes 10 let firmu, která se věnuje videoprodukci, full art, natáčí krásný reklamy s detaily a příběhy. Já se nejstrašně ráda koukám, i přestože jinak prostě reklamy nemám možnost sledovat a nebaví mě, tak na Honzovy reklamy se moc ráda koukám. A je to táta od 3 dětí, 2 domškoláků a možná tak jako od toho dokumentu Svobodné děti je jasné, že je to táhne ke svobodnému vzdělávání. Tak Honzo, já tě tady vítám. A chceš něco dodat k tomu, co jsem řekla? Aha, ahoj. Hele, moc hezky jsi to řekla. Já nejsem zvyklý poslouchat o sobě takový pěkný věci takhle živě, takže já nemám co dodat a určitě doufám, že to bude podnětný pro všechny, co se dívají. Mhm. Super. Mně přijde, že tak jako hezky propojíme tebe a téma tvého nového filmu. A já se zeptám, hnedka na úvod. Mhm, Jako vlastně, co to s tebou dělá, ta představa, že dneska děti vezmou prostě jako mobil a začnou točit. A úplně běžně dělají prostě filmy, animované filmy a natáčí sebe a něco někam říkají, něco někam dávají. A jak to, když to porovnáš sám se sebou, jako kdy jsi vlastně ty poprvé měl možnost něco mhm, natočit, jaká ta zkušenost pro tebe byla? A kdy jsi i jako zrodil možná ten jo. nápad, hele, jako tím bych se mohl třeba živit. Mně to jako přijde fascinující, celý ten proces toho, že můžeme zachytit jako obraz a zvuk a koukat se na to. Mně osobně, když jsme jezdili s rodičema do Chorvatska, tak jsme měli nějakou kameru klasickou na kazetky a vlastně mě taky bavilo natáčet, zkoušet si s tím různý jako experimenty, ale vlastně mě to v podstatě potkalo potom profesně spíš se to zrodilo z toho, že mě strašně bavilo, když přišly na svět jako digitální zrcadlovky a to video bylo opravdu jak z televize, bylo hrozně kvalitní na to, že to nestálo moc. A tady mám s sebou pomocníka. A, tak mě fascinovalo to, co jsem schopen jako zachytit tou zrcadlovkou levnou, byť levnou. Na YouTube vlastně, YouTube byl ve zrodu, takže tam byly úžasné věci z tanečního světa, který mě v tu chvíli jakoby hrozně bavil. A já jsem začal s tou první zrcadlovkou točit úplně všechno a fotit úplně všechno. Každý trénink, každý výlet, každý den jsem snad stříhal a točil, protože mě to prostě fascinovalo. A u dětí mně to přijde taky skvělý. Snažím se v tom v podstatě jako podporovat. Máme ty možnosti, tu techniku a když i v rámci svého natáčení můžu, tak vemu třeba toho nejstaršího sebou na plac a on prostě sleduje nebo je se mnou v práci v kanceláři a ten proces jako vnímá. No a nedávno vlastně jsme byli někde, myslím v Botanický a to by k tomu je 9, tak prostě měl telefon a všechno jako nahrával a mě fascinovalo, jak on má skouklý ty youtubery, tak vlastně i tu mluvu jakoby přijal. No tak tady máte jako tohle a teď vám ukážu jako tady bonzaje a ty jsou zajímavý i protože a pak teď se to chystáme nějak stříhat, uh, ale je to jako proces, který jako chvíli baví, chvíli je třeba v nějaký jako fázi, že třeba jenom s tím blbnou. Já jako mám velmi velký výhrady k dnešním youtuberům, proto asi ano, nemůžeš, já ho nemám teď.
ale mamka ti pomůže. Tak a vlastně jenom abych to zase nezakecal, tak u nás se to děje, když třeba hlavně to vlastně u těch kluků jako rezonuje, že tu techniku jako po ní šahají, tak když chtějí něco natáčet, tak s tím problém nemám. Nicméně a teď myslím telefony, tablety, tak oni se dají vlastně, a mi přijde, že tohle je aktivní použití té techniky, Mhm. ale pak je strašně moc pasivní použití Jo. té techniky a to je jakoby tím to řešíme nějakým způsobem Super, jako ale ať já už myslím, že jako se k tomu časově nebo ještě omezeně. dostaneme. A mně na tom ale přijde jako vlastně skvělá myšlenka, kterou si řekl, že ten Tobík jako jde a má jako naposlouchanou tu mluvu. On si vlastně jako nebude muset učit, že první větu, kterou máš říct, tak má někoho zaujmout, že máš na to 3 vteřiny. On to prostě bude mít nasátý prostě z toho, jak to má. A to je vlastně třeba i něco, co já sleduju já u dětí, který učím, který jsou větší, který jsou vlastně třeba deváťáci, Jo. že oni některé věci mají vlastně už přirozeně nasátý a ne se to jako složitě učí, Mhm. zkoušejí a přicházejí na to Mhm. a přizpůsobují se nějakým trendům. Oni to prostě umějí nasát. To mi jako fakt přijde ten jako velký rozdíl, že prostě pro ně to je to domácí prostředí. Hele, a když se Jo. dostaneme k tomu prvnímu dokumentu Svobodné děti, Mhm. začal vznikat před 4 lety, jestli to říkám dobře, a, a, Správně, no. a co pro tebe bylo vlastně náročné se dostat z pozice toho, točím nejdřív teda taneční videa, asi svatby, reklamy, do toho jako Mhm. Mhm. najednou dělám něco, co vlastně možná je i taková jako vážná věc, natáčím dokument. Co pro tebe v tom bylo těžký? Hele, já jsem si s tou myšlenkou toho dokumentu pohrával dlouho a mě to strašně táhlo, protože vytvořit dokument znamená vytvořit něco pro lidi, co bude mít životnost mnohem dál, než jako reklama. Mhm. Reklama je byť krásná nebo jako užitečná, tak prostě bude žít měsíc, dva, jo, pak to prostě zase zapadne v tom internetu někde a nebude to nikdo podporovat reklamou, nikdo na to bude koukat. Ale ty dokumenty, a potvrdilo se mi to, tak mají strašný přesah. I při té tvorbě, protože pak, když dostaneme zadání jako v reklamě, je to takový, že teda děláme něco, co nám někdo zadal, ale tady ten dokument jsem si tvořil od základu s pomocí samozřejmě jako dalších lidí, tak sám a vůbec tam nebyl žádný jako podnět typu, já nevím, vyděláme z toho nějaký peníze. Spíš to bylo opravdu, hele, to fakt může pomoct lidem a ta původní myšlenka byla, že protože my jsme do toho vlítli hodně, tak jako po hlavě do toho svobodného vzdělávání a já jsem o tom chtěl a potřeboval zjistit všechno a vlastně jsem si říkal, hele, když už to budu dělat, tak tu rešerži, tak vlastně tady jakoby jako na tom českém rybníčku není žádný dokument, který to jako zhrnuje a dělá z toho takový víc koncentrovaný. A to by mi strašně pomohlo na začátku, protože tam je Ale hodně jako komplikací. mně to fakt přijde jako skvělý, jako já se u toho fakt jako bavím, protože jako ta představa, že uvozovka, normální lidi si poslechnou podcast, přečtou si článek a Honza se rozhoduje o tom, že prostě děti budou domácího vzdělávání a řekne si, tyjo, já natočím dokument, já natočím prostě spoustu rozhovorů, strávím spoustu hodin se stříhání, Jo. zaměstnám spoustu lidí a to bude skvělý. A já třeba o tobě vím, že jsi jako hodně otevřený jako různým názorům, což je věc, která Mhm. mně přijde jako strašně cenná a přijde mi strašně cenný to tvoje jako nastavení, že vlastně úplně ani v tom dokumentu, který by se mohl zdát jako hodně přímočarej, neříkáte, která ta jediná cesta je správná. V tom dokumentu jsou Mhm. plný děti a že v podstatě představujete ty příběhy a necháváte dost na tom diváku, aby si řekl, tohle se mnou rezonuje a tohle se mnou prostě nerezonuje. A to se mi jako vlastně Jo. strašně líbí v tom dokumentu. A mě teda zajímá, protože to bude určitě zajímat i tady skupinu rodičů, učitelů, kteří jsou u mě ve skupině. A k Aha.
jak ti změnil ten dokument, teda jestli ta rešerše byla úspěšná v čem ti to jako Mhm, pomohlo v tom rozhodnutí, jak směřujete, protože přece jenom jste se rozhodli pro domácí vzdělávání, odstěhovali jste se, úplně jste jako změnili mhm, jako hodně, což vím já, mhm, ale jakou mhm. souvislost to mělo s tímhle dokumentem? Jo, hodně. Já jsem se vlastně jako dobrovolně hodil do té situace, že jsem objel všechny možný typy rodin, škol a institucí, lidí, kteří se tím zabývají a jsou propagátoři. Vlastně jsem načerpal mnohem víc, než ještě by se asi dalo jako z běžných zdrojů, což pro mě bylo strašně přínosný. A vlastně mi to podpořilo tu základnu toho mýho rozhodování. Byl jsem si mnohem více jistější v tom, že dělám, že to, co jsem se rozhodl dělat se včou, tak je prostě jako správně. A já jsem jakoby nejsem tak argumentačně schopný většinou, když mi jako ke mně někdo přijde a je prostě jako ostrý a říká, a tak to tvoje dítě nechodí do školy a jako to jako se nenaučí číst a psát a jako jako budou asociálové, tak na začátku to bylo fakt těžký boj. A myslím si, že a cítil jsem, že jako pro hodně lidí to je těžký boj a hodně lidí to vzdá na začátku, i když má ty možnosti, nebo není tak daleko od toho si zařídit ten život tak, aby s těma dětma mohli třeba aspoň třeba do 9., 10., nebo prostě klidně jako celý to dětství strávit jako společně, nebo jako na část, mnohem víc než v základní škole. A proto ten dokument. Já jsem chtěl, ten cíl hlavní byl, aby za tu 1,5 hodiny, ono to nakonec byly 2 hodiny, tak aby si to dokoukali a řekli, jo, tak, tak teď mě nikdo nezlomí prostě. Teď jako jsou tady lidi, kteří jsou dost podobní, jsem s těma stotožněnej, odpovědělo mi to na tyhle otázky. Mám jako paletu jakoby informací, ze kterých čerpám a který můžu předávat, když se mě lidi budou takhle jako do mě strachovat nebo střílet, protože se stanete prostě terčem jako v tu Jasně. chvíli. Jo, já myslím, že Takže mě to dalo mraky. Já myslím, že pak popisuješ něco, co vlastně fakt já i jako tady komunikuju s rodičema nebo s lidmi, kteří jsou mě v kurzu nebo přijdou ke mně na konzultaci, Mhm, že lidi, kteří se rozhodují to dělat jinak, i přesto, že už je to mhm, rozšířený a díky tobě prostě a filmu ještě rozšířenější, tak stejně mhm, zažívají určitou jako osamělost a zažívají, mhm, že si musí obhajovat tu cestu. Respektive vlastně mhm. musí přejít k tomu stádiu, že si ji nebudou potřebovat obhajovat, že to je prostě jejich život Jo, a že a je, ale mnohem jako víc pomáhá být obklopený lidma, kteří to mají podobně a pro správně, no. někoho prostě, kdo někde bydlí v nějaké třeba prostě malé vesnici, tak to obklopení znamená, pustím si film, kde jsou lidi, kteří to mají Aha, stejně, pustím si aha. podcast, kde lidi tohleto povídají a já si myslím, že jste fakt udělali jako hodně práci i vlastně okolo s těmi filmy a Zdeňka udělala spoustu práce v těch rozhovorech, Jo, co má jo. sebe tak si myslím, že fakt jako, že se můžeme obklopovat lidmi, kteří to mají stejně. I přesto, že nebydlí ve stejné ulici nebo nebydlí ve stejném městě, tak jsou tady s námi a žijou Mhm, tady s námi. Tak to myslím, že jako je velká, jakože to je jako vlastně fakt jo, fakt dík, jako Honzo. mhm. Já jsem už jako, Jo, bohužel ten film přišel o pár let později, když bych ho potřebovala. A ano. stejně je to jako fajn, jakože že existuje a je to prostě fakt celý. Mhm, Co pro tebe na tom bylo ale těžký? Jakože to byl první dokument a co třeba cítíš, že mhm. už teďka bude lepší? Jako, že tím, že podle Jo, jo, jo. Jo, děkuji, že se ptáš, protože on to byl vlastně takový jako první dítě, tady ten dokument, byl jsem v něm úplně sám ve firmě, málo, máme relativně malou firmu, ale o třeba 4, 5 lidech a nikdo se mnou moc nezdílel jako sebeřízený vzdělávání a jednak protože většina lidí nemá děti ještě a nebylo to pro mě snadný jim vlastně vysvětlit ty moje pohnutky a to, proč to není jako špatná metoda pro ty lidi, kteří se rozhodnou do toho jít. Takže jsem v tom byl hodně sám a v tom postprocesu, v natáčení stalo to hodně času, úsilí
My jsme nakonec zjistili, že jsme natočili strašně moc materiálu, jakože mnohem víc. Bylo to v určitou fázi, to bylo lehce nekoncepční, že jsme točili, že Zdeňka napsala seznam 20, 30, 40 lidí, kteří jsou skvělí a měli po 20 rozhovorech, 20 někam jízdách a příbězích a školách, tak jsem začal hodně jako zvažovat, jako kdo bude další, protože ono to ve finále bylo třeba 30 rozhovorů velkých natáčení a měli jsme 60 hodin třeba materiálu. Hmm. A to je strašně Kdo moc, to to je strašně odkoupá? moc. Takže nejtěžší bylo pro mě, protože dělat takhle velký jakoby dokument, ta zodpovědnost, protože jsme rozjeli poměrně velkou mašinérii jako informovanosti a toho crowdfundingu a Zdeňka teda jakoby tohle musím vyzdvihnout, že to šlo jako na ní a ona může hodně za to, že se o tom dokumentu všude bylo vidět, což já jsem se mohl aspoň věnovat té své části. No a tam bylo nejtěžší jako udělat tu selekci, jako těžkou selekci toho, co se do toho dostane a co ne. Takže z toho jsem měl jako Mhm. velký takový nepříjemný jako stavy, že jsem si říkal, to snad nedám dohromady Jo. ale takhle, ve finále se to prostě podařilo. Mohlo to být, a to si myslím, že jako největší výtka, mohlo to být kratší. Mohlo to být třeba 1,5 hodiny, aniž by to ztratilo a si myslím ten kontext nebo nějaký význam. Ale to už je právě to, na čem jsem se jako poučil do toho dalšího dokumentu a tam jsem získal celý tým pro tady to téma, nový téma a chceme to opravdu dělat ještě jako o úroveň vejš, ten další Super. film. Hele, mě k tomu, já jenom jako k tomu potřebuji sdělit, protože jsem s tebou mluvila podle mě před tou premiérou v Liberci a já jsem úplně Aha. jako cítila, že máš jako velkou zodpovědnost a pokoru, s kterou jako přinášíš to téma. A to je asi jako taky další věc, která si myslím, že jako jde vyzdvihnout na tvojí práci, že tam prostě nepotřebuješ nacpat sebe a svoje jako ego, ale že tam fakt máš tu Mhm. pokoru k tomu, k těm lidem, a k tomu tématu, a Mhm. té rozmanitosti názorový a tak. Tak to je Mhm. to, co mi tam přijde jako hezký. Děkuju. Já to potřebuji. Děkuju. Ale a jsme teda u Děkuju. nového dokumentu. A nový dokument má jako speciální název, který určitě popletu. Anima Digital. Ale zkus nám to Ano, ano. vysvětlit, aby jsme si to zapamatovali, jako co to je. Jo, jo. Ono vůbec výběr toho tématu Dík. třeba trval měsíc, dva, tři. My jsme si dělali takový jako meetingy, co všechno jako za témata bychom chtěli jako s nima pracovat a vlastně já jsem od začátku chodil s tímhletím, protože mi to přišlo jakoby hodně prorostlý jako do společnosti, ta jako digitální doba a technologie, já to žiju s dětma doma Přesně, prostě hele, to je dennodenně, podle mě věc, kterou musíme ten zdůraznit. Jde to zase z toho, že si Honza potřebuje jo. udělat rešerši. A já jsem si potřeboval ošahat jako mnohem víc, jak funguje tohleto na děti, na mě, jestli jsem se vůbec nad tím zamýšlel, nad tou regulací nebo nad tím, jestli mi to přináší nebo bere. A právě teďka k tomu názvu, pak jsme samozřejmě zase měli jakoby debaty o názvech a o tom, jak by se to mohlo jmenovat. Jako vím, že jsem chtěl do toho názvu dát to slovo děti, nebo původně to měly být digi děti, protože Honza Kašňák jako propagátor velký, jako skvělý člověk, který umí vysvětlit strašně dobře hodně jako složitý věci, tak on má knížku Digi děti a chtěli jsme to nějak rozjet s ním, on nám hodně pomáhal třeba na začátku jsme si volali a řešili jsme to téma. Jeho knížku jsem četl, na nějaký přednášce jsem byl a ale vlastně jsme se dostali k tomu, že ty Digi děti nechcem jednak vykrást ten název, který on už jako má a prostě nad ním jakoby funguje,
A pak se to dostalo do té fáze, že někdo na konci toho brainstormingu už jsme končili a myslím, že od nás jako Tom říkal, no tak a teď plácnul něco jiného z Digitalis a pak jsme si říkali, a to není špatný, protože ten latinský název jako se používá sem tam, je to docela v modě to zase jako vytahovat a teď jsme říkali, a jak by to mohlo být ještě s těma jako anima, teď Digitalis digitální, animatelický, tak jsme to takhle nějak jako dali dohromady. Ono to není úplně správně jako latinsky, To nevadí. ale vlastně jsme si říkali, že se tím nebudeme úplně lámat hlavu, že nám to dává smysl a možná je fajn, že zatím ty lidi budou možná zkoumat, stejně jako se ptáš ty, tak se budou ptát ostatní a bude jen jako nutit to se k tomu dopídit. Takže, nebo to můžu jako pak vysvětlovat Jo, hele, super, na protože přednášku. vždycky se tě každý může zeptat, proč se to takhle jmenuje. Hele, ale mě na tom přijde ještě jako dobrý. Já jsem kdysi slyšela rozhovor s nějakýma tvůrcema z Amadety Design, který říkali, že se snaží ty hry pojmenovat tak, aby vlastně, když to Mhm, začali do vyhledávače, tak našli jenom prostě tu jejich hru, nikdo jiný po celém prostě světě. Proto mhm. prostě chuchel a proto takhle, aby prostě fakt Jo, jo. našli. Tak vlastně mně to jako přijde dobrý. Jo, tak, a my se teda dostáváme k tomu, co může teda přinést ten film, až bude jako hotovej. Co je ten Mhm, tvůj jako cíl, co by přines. A já se budu ptát za rodiče a učitele, protože ty jsou tady u mě ve skupině, ale mhm. samozřejmě ta skupina je širší a asi se můžu ptát i za děti. Jako, co si myslí, že by tak pak třeba Určitě. mohli to přinést dětem. Dobře. Nebo ještě promiň, ty ses teďka ptala na něco, že? Já jsem se ptala, jako co Mě to myslíš, teď že by vypadlo, ten promiň. film, jasně, až bude jako hotový, Aha. jako, proč bychom se vlastně na něj měli přijít podívat? Jako Jo, první jo, otázka je, rozumím, co rozumím, bychom z něho mohli rozumím. získat po Jo, tvý rešerši, tím, že si asi pravděpodobně OK. se zpovídal spoustu lidí. Tak, přesně tak. My ještě jenom doplním, ten dokument je ve vývoji teprve. My jsme udělali zhruba 7 rozhovorů. Máme k tomu hotový na to teaser, ukázku k tomu filmu. A ten směr je jako víceméně daný. Technologie prostě v našem světě, v tom světě dětí a jak to jako propojuje nás, ovlivňuje nás a co nám to dává, co nám to bere. Hodně bych tam chtěl zdůraznit vlastně to propojení s tím dětským vnímáním, protože to je to, co nám strašně nejde, protože nejsme ta generace. Už prostě oni vyrostli v té přítomnosti, což si nedokážem, těch technologií, což si nedokážem prostě absolutně jako představit. I kdyby jsme si jako byli, jako tak jsme si říkali, že jsme tak vnímaví, že můžeme, ale podle mě nemůžeme. Mhm. A je potřeba to zkoumat. To, co to rodičům dá, tak je minimálně to, že by se mohli zamyslet nad tím, jestli je potřeba se nad tím zamýšlet. Jakože je to větší uvědomění, informovanost a nedá ten dokument jasný jako rozdělení, jako co je dobře a co špatně. To určitě ne. Myslím si, že to nejde, není to jako v našich silách a bylo by to kontroverzní, zbytečný, nebylo by to objektivní. Ono to je jako u svobodných dětí, jakoby u svobodného vzdělávání a sebeřízeného vzdělávání a tak každý žije tu svobodu úplně jinak. V každé rodině ta svoboda funguje úplně jinak. Každý dítě, každý člověk je jiný. A tady u toho je to dost podobný, protože v každé rodině jako je používání, užívání pasivní, aktivní úplně jinačí a je potřeba, aby si v tom člověk našel právě zase, co můžu udělat pro to, abych byl vzor. To je nějak jako sebeuvědomění toho, kolik těch technologií za den jako konzumuju, jestli jsem schopen začít u sebe a nějakým způsobem třeba, mně se líbí u Honzy Kašňáka, že on propaguje takovou tu rodinnou dohodu o používání technologií v domácnosti
a tam se napíše prostě opravdu veřejně jako smlouva o tom, kolik jsme každý jako doma schopní používat technologií a co je moc a co nás omezuje. Takže ten dokument vlastně cílí na to, aby se opravdu jenom vyvolala diskuze. Lidi, kteří to v životě neřešili a pak vlastně ve 14 řeší jakoby velký potíže s dětma, tak aby tomu jsme předešli, aby se třeba už jako ve 2, 6 letech, 10 letech už jako začali zajímat o to, že možná není fajn, že si kupuju čas tím, že děti odkládám k televizi, k počítačům nebo k jim koupím tablety k Vánocům, protože je mají sousedi už. Tak tohle je to všechno, co doufám, že jsme schopni předat tím vším. Budeme na tom se snažit dělat s odborníkama, který se zabývají psychologií, zabývají se tématem spojeným s tím. Třeba teďka jsme měli sezení na Technické univerzitě, doufáme, že vznikne nějaká spolupráce, získáme nějakého odborníka do toho dokumentu z řad školství, jak to působí na nás, na dospělí, na děti, doktory. Chceme tam mít respondenty z řad jako mladých lidí, kteří žijou ty problémy, z řad youtuberů, který vlastně vytvářejí ten content, který je návykový. Nevíme, jestli se dostaneme k někomu, kdo vyvíjí aplikace, které můžou být To je návykový. skvělá příležitost. A Víte o někom, kdo vyvíjí aplikaci, ozvěte se Honzovi. nám se bohužel teďka stává, že u některých respondentů, když vidí teaser, počkej, Flory, já pak nevidím tady. Tak se bojí, že budou v názorovém spektru v tom protipolu a že nechtějí jakoby na veřejnost jakoby být spojovaný s tím, že jsou prostě na tom opačném spektru, že prostě to se mi takhle bohužel děje, ale tak snad najdem jako dost lidí na to, aby jsme to spektrum názorový opravdu jako pokryli, že pak si myslím, že vzniká možnost si udělat vlastní názor na základě prostě všech těch jakoby i klidně extrémních jako pohledů. Jo, je to Tak, přijde. tak tohle, jestli jsem odpověděl správně, Jo, tak hele, tak nebo uceleně. jo, hele, prosím tě, to mi přijde úplně fakt super. A to bych jako fakt vlastně chtěla to, co jsem slyšela v tom, co jsi říkal. Že vlastně fakt jde dát rodičům, učitelům, komukoliv, kdo se na to bude koukat, vlastně možnost si zvědomit věci, které děláme nějakým způsobem Mhm. podvědomě, protože se tak dělá, je protože prostě najednou jsme v nějakém jako kalupu a nemáme moc situaci to řešit a ve chvíli, kdy přijdou problémy, tak vlastně přijde to, že najednou to třeba i s těma dětma řešíme autoritativně, i když jsme nic jiného do té doby autoritativně neřešili. A může to pro nás Jo. prostě v té pubertě přinášet nám nějaké jako problémy a nesoulad. Tak to mi přijde jako fajn, že ta jedna věc tam zazněla. A pak já fakt tady, jako tak, jak já vnímám jako Honzu a viděla jsem ho při natáčení, tak Honza je fakt jako posluchač. Takže pokud se někdo jako bojíte, že byste v tom byli vlastně někdy jako na kraji, tak já si myslím, že fakt budete jeden z názorů. Tak to já fakt chci jako říct, že to mi přijde, že Honza umí, že umí udělat ten příběh vyrovnaný v těch pohledech, v těch názorech. Tak a my se dostaneme k tomu, Mhm. že stejně jako na dokument Svobodné děti probíhá vlastně crowdfundingová kampaň, která vlastně má za cíl jako umožnit vznik toho filmu, protože jste v nějaké fázi procesu Mhm. a zkus mi ještě ale říct, mě to jako zajímá, proč jdete tou cestou téhle kampaně, Mhm. spíš než tím, že byste třeba, nevím, oslovili Microsoft nebo něco prostě takovýhodle, který by vám Jo, jo. prostě, byste mu udělali takový reklamní filmeček nebo něco takového. Tak proč jdete touhletou Jo, cestou, jo. že vlastně oslovujete i lidi jako obecně prostě? Aha. Ono totiž jakoby v fundingu tady těchto projektů je několik cest. Je klasická filmová, kdy oslovíme a napíšeme jako projekt do
fondu kinematografie a tam je prostě x milionů, ale všichni, se kterými jako jsem to konzultoval, tak říkali, hele, je to jako měsíce práce, strašného papírování a dostaneš třeba 20 000, 50 000. Jako je to taková vlastně v dnešní době hodně, hodně práce za strašně málo. A tím, jak vlastně my jsme komerční firma, jsme zvyklí, jsme zvyklí jako fungovat, vydělat si na sebe a tak dál, tak nám od začátku přišlo jako ideální a jediný možný jako nápad, jak do to, jak si na to vydělat, je prostě požádat lidi, který to zajímá a o tu podporu vyloženě žádat lidi a firmy, který se chtějí stát partnerem toho dokumentu. Takže ještě je to specifikum, že dneska jsou domény, na kterých to můžeme přihlásit, kde ten projekt zadáme, dáme cílovou částku. A my jsme se tak jako netradičně rozhodli, že uděláme jako svůj crowdfunding. A jednak z toho, že ten projekt je dlouhotrvající, my jsme to nepotřebovali vybrat za měsíc, jednak z toho, že jsme zase chtěli jsme se vyhnout tomu, že vybereme jako míň a nedostaneme nic a zase stojí to strašného úsilí a času. A díky tomu, že jsme měli Zdeňku jako v zádech, která má obrovské množství jako lidí, který sledují, tak jsme si byli relativně jistí, nebo relativně jako v podstatě jistí, že nějaký peníze se nám snad jako sejdou od těch podporovatelů. A to se stalo. To se docela se to rozjelo. U těch svobodných dětí to fungovalo pěkně. Bylo tam hodně drobných dárců, snad jsme měli nějakou 390 jako drobných dárců a pak jsme měli právě jako partnera filmu, jsme jich měli asi 5, ty dali větší částku a byli potom teda jakoby s náma společně, jakoby, když měli logo a chtěli se zveřejnit, tak jsme jenom jako zjišťovali, jestli to není nějaký pro nás střet zájmu v tom smyslu, že jsme nechtěli jakoby jakkoliv, chtěli jsme apolitický v tom, a No nechtěli jasně. jsme tam mít jakoby nějaký Jste... zvláštní jako donátory, tak no, bylo by to pro nás asi, jakoby, že bychom se pak museli zpovídat, proč tam máme takový a Jasně, takový lidi. jasně, jako Takže to jsme ekologická museli jenom organizace udělat takovou by... prověrku. No, hele, jako já tomu úplně rozumím, protože ekologická organizace, kdyby prostě jí sponzorovali těžaři, tak taky prostě jako nebude z No, toho úplně přesně tak, nadšená, přesně tak tak. je jasný, že prostě člověk chce, aby ho podpořili lidi, kteří vlastně mají stejné hodnoty a firmy, firmy mají, že jo, i vaše malá firma má prostě nějaké svoje hodnoty, kterými se prezentuje, tak i firmy prostě Mhm, mají tuhle svoji duši, kterou někdy zaprodají, někdo a někdy přesně, přesně. nezaprodá. To mi přijde strašně fajn. No a, No, povídej. no a já jsem chtěl jenom doplnit, že mně se na tomhle strašně líbí to, že můžu opravdu všude říct, hele, ten film je prostě náš, není to na objednávku, nepřišel s tím někdo jako tady nějaká sdružení, hele, chceme natočit takovýhle dokument a bude o tomhle a my vám to zaplatíme, ale je to prostě, jako jde to od nás. Kdokoliv se chce přidat a podpořit, tak je to jako, je vítán a je to prostě skvělý, protože podporuje něco, co pak bude mít nějaký reálný dopad a výsledek pro spoustu lidí. A líbí se mi tady já sám podporuju, když můžu a když se ke mně dostane dobrý projekt, tak to sám podpořím. Mně to přijde jako skvělý, že nemusíme být závislí jako na nějakým rozhodnutí, hele, tak vám přiklepnem grant, Mhm. nepřiklepnem grant, tak tady to prostě, jo, někdy to třeba financujeme ze svýho, z jiných zdrojů, z jiných reklam, ale to se tak hod někdy děje. Někdy ono se ve filmařině říká, že filmaři si vydělají reklamou na chleba a pak to, co jim zbyde, tak z toho točí filmy, protože jsou filmy dneska jakoby většinou prodělečná záležitost, ale je to něco, co jako děláte, protože vás to baví. No a tady to je, u toho nového filmu ještě jsme se dostali k tomu crowdfundingu, jsme to vylepšili tak, že víme, že firmy se
častěji zviditelňovat v tomhletom smyslu jakoby při nějakých těchto projektech, které jsou jakoby tak trochu osvětový. A nabídli jsme tam těch možností je vícero, jak se k nám můžou připojit jako partneři, hlavní, generální partneři, ať už pro lidi, kteří tam mají prostě, že nám od 200 přispějou, tak a něco třeba máme tam nějaký odměny jako klasicky, tak hlavně pro ty firmy, ty rozdíly jsou pak velký. Když nám přispěje pár firm, tak nám to dokáže potom poskytnout ty finance, ať už můžeme zaplatit vlastně. A teď se dostávám k tomu, k čemu ty peníze vlastně potřebujeme, tak je to u té produkce funguje, jak už jsem říkal, nějakých 3 až 5 lidí. My musíme vždycky toho člověka domluvit, někde zaplatit nějaký místo, kde budeme natáčet, vzít techniku, někdy půjčíme třeba i mikrofony, které jsou lepší. A ten den třeba strávíme jako všichni někde na place, někde v Praze, v Brně, kamkoliv jedem. A to je vlastně čas, který ne jako víceméně u mě, ale u těch lidí je potřeba zaplatit. Takže to je, díky bohu, ne ty respondenti jako většinou přistoupí k tomu, že nepotřebují žádnou odměnu za to, takže to je fajn a to jako kvituju, ale je potřeba vlastně ten proces nějakým způsobem monetizovat, aby se tohle mohlo dít. Potom je tam Ale velká... mně to přijde super, já tě jenom jako lehce přeruším, aby jako to nezapadlo. Mně to fakt přijde jako super, že fakt jdete tou cestou, že vlastně zároveň i z těch osamělých rodin, rodičů, lidí, kteří tohle téma řeší, díky tomu filmu můžete prostě vytvořit komunity lidí, která má něco společného. A pak jim to na tom záleží, protože to je samozřejmě věc, kterou já že pracuji s rodiči, pracuji s učitelema a to je otázka, která padne naprosto vždycky. V každý moje výzvě, v každém mém kurzu. A je to něco, co fakt ty lidi zajímají, řeší to každý den. A my tady jsme proto jako já, když jsem viděla Honzu prostě upoutávku, že dělá nový film, tak já říkám, jo, to je prostě téma, který je důležitý i pro nás. A pojďme prostě tady si říct, jako tohle, když podpoříme a vznikne to, tak dostaneme tu rešerši, ale ta rešerše, protože tím, jak fakt jako vidím, jak pracuješ, bude prostě objektivní. Bude, a to mi přijde na tom crowdfundingu vlastně jako dobrý, že to není prostě na zakázku, není to s nějakým účelem a cílem. My vás tady předmluvíme na to, že takhle to máte dělat se svýma dětma, nebo takhle to máte, prostě nevím, dělat ve třídě, ve škole. My vám prostě dáme to názorový spektrum a vy si tam můžete vybrat. A to mi tam přijde cený. A zároveň mi fakt přijde cený říkat, tyhle věci, tyhle jako skvělý, krásný, bohulibý věci stojí peníze a ty peníze potřebujeme prostě jako vybrat, protože samozřejmě si jako dokážeme přečíst od těch hollywoodských filmů, kolik to stojí prostě x miliard, já nevím všeho, ale i tyhle menší dokumentární filmy, které jsou prostě že jo, levnější, protože tam nepřivlíkáte, tak stojí peníze a stojí prostě čas těch lidí. A když to má být dobře udělaný, tak je potřeba, aby tam prostě byli profesionálové, který nejsou zprůzelí, že něco dělají. Protože jsem, že to nadšení může mít Honza, pro kterýho toho téma je jako prvotní, může nakazit svoji firmu, což si myslím, že fakt jako dokáže a dokážou se vzájemně nakazit. Ale prostě jako je to dlouhodobý proces, že jo, ten film. A ještě nám můžeš říct, jak dlouho ten film pravděpodobně bude vznikat. A když jste začali? My jako začali jsme zhruba jako to téma, někdy jsme začali hledat minulý březen, jsme si začali sedat a začali jsme jako řešit, jaký téma bychom chtěli jako pojmout a že všichni souhlasíme s tím, že chceme nějaký dokument jako začít dělat. Takže v minulý březen a pak někdy jako během léta se vyvrbilo, že chceme opravdu dělat tohle téma. No a teď jsme ve fázi teda nějaký první čtvrtiny, pětiny jako prací a třeba pokud se všechno podaří, ale to se všechno dotočí, tak bychom příští léto nebo příští září chtěli mít hotovo a mít nějaký datum premiéry a dát to
dát to dál. Ten cíl je opravdu mířit do potom všech kin možných, bude to hodně komunitní záležitost, zase třeba by se nám podařilo hodně promítání s besedama a pak oslovit i televize a ty hlavní média, který by to mohly převzít a pustit i k ním. Super. Protože u těch dětí se to do těch televizí bohužel nebyl to chtěný materiál moc. Super. Hele, Politických důvodů. jo, no, mně to přijde skvělý. Skvělý a skvělý, že ještě jako míříte, víš, že máte větší sny a přijde mi na to jako skvělý. Tak, ale já myslím, Honzo, že jsme jako řekli spoustu věcí. Uh, Mhm. myslím, že jsme zvládli jako říct ty důležité věci. Uh, my tady pod to video dáme prostě nějaký odkazy, kde se vlastně můžete přidat a podpořit tenhle ten skvělý Mhm. počin a být součástí toho. A teďka mě napadá, jestli chceš ještě něco, Honzo, dodat na konec našeho rozhovoru. Aha, tak možná spíš doufám, že to lidi nějakým způsobem obohatilo, že jsem byl schopen trošku popsat to, jak ten dokument bude působit a proč by se měl podpořit, takže kdokoliv bude moct a bude chtít se do té vlny přidat, tak budeme strašně rádi za jakoukoliv podporu a nebo doporučení dál na další lidi, který by to mohlo zajímat, protože si myslím, že dobrý věci se mají podporovat. Super, super. A jako díky za tu myšlenku, prosím vás, pokud víte o někom, kdo fakt je to jeho téma a chce to šířit tu myšlenku, tak se přidejte, protože ne každý vleze prostě Honzovi na Facebook a vidí tam nějakou věc a řekne si, jo, to je super téma, to bychom mohli prostě tady sdílet. Takže vás chci podpořit v tom, že to je fakt fajn sdílet ty skvělé projekty. Tak, a já se s váma rozloučím, prostě díky, že jste tady byli, kdo na nás koukal z záznamu, tak taky díky, ten rozhovor tady zůstane ve skupině a my se ještě asi s Honzou domluvíme, jestli to někam ještě nedám, aby to bylo třeba vyhledatelné, aby to nebylo jenom uzavřený tady ve skupině, Jo. tak to ještě domyslíme. Prostě sledujte Honzu. Já nevím, my se pak jako domluvíme, kde jsou ty zdroje, kde můžete sledovat, kdy ten film bude a pak si tady napíšeme, jaký byl a pěkně to tady zdrbneme, co jsme se dozvěděli. Výborně. Tak jo. Tak Tak jo. všichni moc zdravím, Díky. krásný den. Tak.